7.20 a my vyrážíme na trénink. Uvidím, co si pro mě Majky připravil dneska. Mluvili jsme včera o břiše, tak třeba budu workout my abs tedy. Let's go. Maximum effort. Let's go. One more. Mám to za sebou, myslela jsem si, že to bude břicho, byly to opět nohy, tento týden už po čtvrtý, ale jsem docela překvapená, že jsem strhla pár rekordů, všechny videa a sestřih z tréninku a váhy a informace jste viděli a máte taky pod videem, jinak trénink byl hodina 20 minut, 550 kalorií s tím, že zase jsem se zahřála 15 minut na kole, než jsme začali. A teď už se těším na snídani. Je tady 9 hodin a já mám okrutný hlad. Tak, hezký víkend.
Sobota 10:30 a my vyrážíme k našemu zubaři. Já doufám, že mi rovnátka sundá, ale možná doufám špatně, možná si to ještě o měsíc prodloužím. Ahoj, vy moje grupa. Aloha je vlastně náš pozdrav. Já chci se jenom zeptat, chci vás pozdravit samozřejmě, doufám, že máte super víkend a že i přesto, že je v Čechách zima, si volný čas užíváte na maximum, že chodíte bruslit a klouzat se a vyrážíte lyžovat a tak. A nezapomínáte na naší challenge, na naší výzvu přes novou. Dneska jsem vám poustla video, jeden tip, jak mixovat zelený ječmen s frešťávama. Dá se to líp vypít. A jelikož já dneska v posilce ráno při tréninku jsem zapomněla na naší challenge a prostě hodlám to 31 dní dodržet, tak si musím dát teď. Jsou 3 hodiny, ne, 4:45 už, ježišmarja, 4:45 už odpoledne a já jdu pokořit tady na pláži a tentokrát jsem si nevzala ani žádný závaží, protože včera jsem dělala v posilce na jedné noze a musím říct, že mě teda zadnice pálila neskutečně a zadní strana nohou. Takže si to dneska dám zase bez závaží a 100x na jednu nohu a 100x na druhou nohu. Zkusím vždycky nahoře sekundu dvě vydržet, protože ten zatnutý sval víc pak pracuje, víc pak pálí, tak mi držte palce a nebo pojďte do toho teď se mnou.